neziskovky. Krásný večer, milí posluchači, je pondělí krátce po 20. hodině a to znamená, že začíná další díl pořadu Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představíme Centrum neformální péče, ta spadá pod Ústav sociálních služeb na Praze 4 a se mnou ve studiu sedí paní magistra Martina Bezoušková. Hezký večer. Dobrý večer. Pojďte nám představit, co je Centrum neformální péče, o co se přesně jedná. Centrum neformální péče je centrum pro rodinné pečující, které nabízí pomoc a podporu lidem, kteří se zejména v domácím prostředí o někoho starají. To znamená, že za váma chodí lidé, kteří mají doma seniora, dejme tomu, nebo třeba postižené dítě, mají prostě nějaký takovýhle problém. Přesně tak, přesně tak. My nabízíme podporu vlastně osobám, které z nějakého důvodu se rozhodnou, starají o svého blízkého, který má většinou nějaký zdravotní problém, zdravotní komplikaci nebo se zhorší jeho zdravotní stav, tak se rozhodnou, že se o něj postarají v domácím prostředí nebo z nějakého důvodu zvažují, zda tu péči zvládnou a potom se na nás obracejí a vlastně my s nimi hledáme nějaké zdroje toho, jak vlastně tohleto jako zvládnout, tuto situaci. Mluvila jste o zdrojích, to znamená, že s čím přesně vy konkrétně jste schopný v Centru neformální péče pomoci? Tak my nabízíme několik různých služeb a velkou naší výhodou je, že jsme vlastně takovou jednou ze základních služeb Ústavu sociální péče na Praze 4. Tudíž my velmi úzce můžeme spolupracovat i vlastně s těmi souvisejícími dalšími službami u nás. A co my vlastně nabízíme v tuto chvíli je sociální poradenství, máme sociální pracovnici, nabízíme psychologickou podporu, máme psychologa v týmu, nabízíme finanční poradenství, pracovně právní poradenství, zajišťujeme paliativní péči a organizujeme vzdělávací aktivity pro pečující. Paliativní péče, mohla byste vysvětlit, o co jde? Samozřejmě, my máme v týmu v této chvíli jednu paliativní poradkyni, která ve chvíli, kdy zejména dochází při tom pečování k takové závěrečné fázi života, může doprovázet tu rodinu nebo ty pečující osoby na té cestě, která končí většinou tím úmrtím toho blízkého a zároveň je potom doprovází ještě dál po té smrti. Ale není to jenom tak, jak si můžete představit, že je tady na nějakou psychickou podporu, ale zároveň ona, většinou je to zkušený člověk, nebo ta naše kolegyně je zkušená vlastně v oblasti ošetřovatelství, tudíž může pomoci v té rodině ukázat, nasměrovat, jak vlastně tomu blízkému pomoci i stran ošetřovatelství. Pojďme do té praxe. Když za vámi přijdu já, že se starám, dejme tomu, o svoji nemocnou babičku nebo o svoji nemocnou maminku, nemám s tím žádné zkušenosti. Na co mám třeba nárok od státu, co se týče financí? Tak já bych vás možná vrátila ještě k tomu začátku, ano, jestli můžu. Protože velmi záleží na tom, v které fázi vlastně k nám přijdete. Jak k nám přicházejí lidé, buď ve chvíli, kdy, jak vy jste zmínila, se jedná třeba o ženu, muže, který se stará o svého stárnoucího rodiče a ten jeho zdravotní stav, nebo prostě ten i úměrně k věku, jeho stav se zhorší, dejme tomu ze dne na den. To je jedna ze situací. Druhá situace je, kdy vlastně ta dcera, ten syn se vlastně stará nejprve tak, že dochází pomoci s nákupem, s úklidem. Později se zjišťuje, že ten blízký senior, ten rodič už nemůže být třeba sám a přichází v tuto chvíli, že už potom ten zdravotní stav je takový postupně se zhoršující. A potom záleží na tom, jak vy jste řekla, co ta rodina vlastně ví v tu chvíli. A my hledáme ty možnosti, takže to základní povědomí většinou prochází u nás ten pečující takovým základním rozhovorem se sociální pracovnicí, kdy vlastně spolu hledají ty možnosti využití od státu, tedy jsou to nějaké nároky na nějaké dávky, většinou řešíme, jestli ta rodina už využívá příspěvku na péči, jestli třeba není na místě zvažovat dlouhodobé ošetřovné, hledají se možnosti další podpory, jak vlastně v té péči odlehčit.
ve chvíli, kdy vlastně se na nás obrací rodina, která by se ráda postarala o toho svého blízkého v domácím prostředí, ale neví, jak vy jste říkala, tak my se snažíme s nimi podpořit je v tom, aby mohli pečovat v domácím prostředí, ale zároveň jim ukázat, jaké možnosti té podpory a jaké služby vlastně my můžeme nabídnout, tak abychom jim tu péči ulehčili a oni je zvládli. Což právě v tu chvíli je tou naší velkou výhodou, že jsme součástí Ústavu sociálních služeb, takže my vlastně máme pečovatelskou službu, máme domy s pečovatelskou službou, máme na Praze 4 odlehčovací zařízení, máme další možné služby, které vlastně my se snažíme jako propojit. My se snažíme propojovat tu neformální péči, což je tady takový terminus technicus, ale vlastně znamená tu domácí péči, když to trošku přeženu, s tou formální péčí. To jsou ty formální služby, kterými my vlastně můžeme dopomoci a odlehčit nějak v té péči o blízkého. To znamená, že to nastavíte přesně tomu klientovi, co on vlastně potřebuje, tak jak abyste mu to co nejvíce ulehčili. Přesně tak. Tou naší výhodou vlastně u nás v Centru pro rodinné pečující je to, že tam ta rodina nebo ten člověk má dostatek prostoru, času a jako bezpečné prostředí pro to celou tu situaci si prohlídnout, zvážit ty možnosti, zároveň dost často přicházejí ti pečující opravdu ve chvíli, kdy neví jak dál. Neví, jestli se zvládnou postarat, neví, jestli se zvládnou postarat v domácím prostředí, nebo jestli by bylo vhodné třeba umístění i toho blízkého buď na přechodnou dobu, anebo již nastálo do nějakého zařízení. A vlastně my jim tam poskytneme takové jako základní prostředí, kde taky se mohou jako dostat zevrubné informace. Protože vlastně ta naše zkušenost je, že ano, nějak veřejnost tuší, že tu jsou úřady, které mi poskytnou dávky, tuší, že tady je nějaká psychologická pomoc, pokud mi není úplně dobře, třeba nemají ale tu zkušenost. Tuší, že tady existují organizace, které mi zprostředkují pečovatelskou službu, ale vlastně nevědí, čím začít. Nebo nevědí, na které všechny možné instituce se obrátit. A u nás vlastně my se snažíme, aby těch míst museli navštívit co nejméně. Proto máme taky ten multidisciplinární tým, abychom vlastně mohli udělat takovou, jako my tomu říkáme, případová studie, dejme tomu, že se prohlídneme vlastně celou tu situaci spolu s tou rodinou a nabídneme ty jednotlivé odborníky, tak aby vlastně tu základnu mohla mít ta rodina u nás. Zeptám se, vy jste pod Prahou 4, můžou za váma přijít i klienti třeba z jiných částí Prahy? Samozřejmě do centra neformální péče mohou přijít obyvatelé celého území hlavního města Prahy, a nebo také osoby, které vlastně splňují podmínku toho, že minimálně 50% svého času pečují o někoho na území Prahy. Zeptám se ještě na jednu věc, když, jak je to s umisťováním třeba do domova důchodců, protože se obecně ví, že ty místa v Praze nejsou, nebo obecně v České republice moc nejsou. Já vím, že třeba moje babička měla podanou žádost do domova důchodců 30 let a ještě pořád tam pro ní tak prostě není místo. Jak to potom řešíte, takovouhle situaci? Tak ten základní přehled a hlavně ten největší, nejzevrubnější a tu největší zkušenost má u nás sociální pracovnice, která spolupracuje s různými úřady. Má velké povědomí o tom, které domovy důchodců nebo které jiné zařízení, protože dost často nás využívají i rodiny, které potřebují zařízení se zvláštním režimem. Ve chvíli, kdy je tam, dejme tomu, Alzheimerovo onemocnění, těžká demence a podobně. Sociální pracovnice vlastně dokáže informovat tu rodinu o tom, jak dlouhé budou čekací doby. Dokáže jim pomoci s tím vyplnit jim, dejme tomu, žádosti do těch jednotlivých konkrétních zařízení. Dokáže je nasměrovat vlastně, kde by mohli mít šanci se umístit. Myslím si, to, co říkáte vy, ta zkušenost těch 30 let už úplně tak jako aktuální není. Ty čekací doby jsou mnohem kratší, ale my se vlastně snažíme s těmi pečujícími právě
spolupracovat tak, aby nedošlo vlastně, aby nenastala ta chvíle, kdy teď už je nutné to umístění, ale není to místo. Takže ve chvíli, kdy nás ti pečující osloví dostatečně včas, v tom, že se třeba ten zdravotní stav zhoršuje, tak my máme více času na to podat třeba žádosti, i když víme, že to místo se uvolní, dejme tomu, za rok. No, ve chvíli, kdy přijdou už v té akutní chvíli, tak hledáme nějaké přechodné možnosti. Právě třeba, jak už jsem zmiňovala, že existují odlehčovací zařízení a podobně. Takže přijít včas, nepodcenit, nenechat to na poslední chvíli a řešit situaci. Ideální je samozřejmě přijít už ve chvíli, kdy výhledově třeba zvažuju, že pokud jste zmínila ty domovy důchodců, že ta situace toho, že ten blízký nebude už moc žít sám, nastane, tak přijít už ve chvíli, kdy jenom tuším, že někdy tato situace nastane. Je to vždycky určitě lepší. My někdy vlastně říkáme, že pokud se budu informovat dostatečně včas, mám mnohem větší šanci na kvalitnější cestu dál. Děkuju moc. To je magistra Martina Bezoušková a povídáme si o Centru neformální péče, která spadá pod Ústav sociálních služeb na Praze 4. Poslouchejte dál pořad Neziskovky na Rádiu Applaus. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky na Rádiu Applaus s Lenkou Roštokovou. Dneska si povídáme o Centru neformální péče, které spadá pod Ústav sociálních služeb na Praze 4. Se mnou ve studiu sedí paní magistra Martina Bezoušková. Ještě jednou hezký večer. Dobrý večer. Pojďme k tomu, co vlastně centrum všechno poskytuje. Vy nabízíte psychologické poradenství. Co vlastně nabízí tahle služba? No, tak my máme v Centru neformální péče máme psycholožku, která poskytuje zejména individuální konzultace, to znamená, podporuje ty pečující v tom, aby nějakým způsobem tu péči o blízkého zvládli, protože samozřejmě celodenně se starat o někoho, kdo je nemocný, kdo je stárnoucí a kdo je mi blízký, je velmi náročné. Ona se snaží vlastně doprovázet ty pečující po celou dobu toho pečování a zároveň je tady i, dejme tomu, ve chvíli, kdy ten blízký zemře, odchází, tak aby podpořila toho pečujícího, kterému se naprosto změní život z minuty na minutu. Učí vlastně ty pečující, jak se mají třeba na některé situace dívat, jak se mají vyrovnávat s konflikty, kterých samozřejmě při té domácí péči, pokud ten blízký má třeba nějaké kognitivní onemocnění, tak se dějou. Učí vlastně ty pečující, jak tu péči zvládnout a zároveň jak si třeba udržet dobrý vztah s tím svým nemocným. A zároveň, co vlastně můžeme nabídnout stran té psychologické podpory, jsou své pomocné skupiny, které se nám v centru moc hezky rozběhly a bývá to dvakrát měsíčně, jednou dopoledne, jednou odpoledne, setkání pro pečující, kde se scházejí právě ti, kteří se starají o někoho, zejména v tom domácím prostředí. A význam toho je sdílet spolu vlastně ty zážitky z té péče, s tím, že výhodou je, že vlastně se nám ve skupině scházejí pečující v různých fázích toho starání se o blízkého. Jsou tam osoby, které zvažují, zda to zvládnou, postarat se v domácím prostředí. Dochází tam pečující, kteří museli umístit toho svého blízkého do nějakého zařízení a museli se s tím vyrovnat. A oni si vzájemně mohou vyměňovat zkušenosti, mohou se vzájemně podporovat, mohou vlastně stran té zkušenosti se i nějakým způsobem jeden od druhého učit. A v tuto chvíli opravdu máme velmi dobré zpětné vazby v tom, že
ta své pomoc vlastně v této podobě hodně dobře funguje. Máte obsazené termíny dlouho dopředu na... Ty své pomocné skupiny jsou otevřené, to znamená, že tam vlastně může přijít kdokoliv chce, kdykoliv chce, protože takovým největším nepřítelem všech pečujících, si troufám tvrdit, je čas, protože oni nemají vlastně čas na sebe a postupně čím déle se starají v tom domácím prostředí celodenně o blízkého, tak vlastně klesá kvalita jejich soukromého života. A to poslední, čemu oni vlastně jsou ochotni a zároveň mohou věnovat čas, je čas sám pro sebe. Takže navštěvovat své pomocnou skupinu, nebo my nabízíme i vzdělávání pro pečující, věnovat tomu ten čas, který je velmi drahocenný, je hodně náročné. Psycholožka učí ty pečující samozřejmě nějakým způsobem s tím časem hospodařit a taky si ho sám pro sebe dopřát, což je jeden z důležitých momentů ve chvíli, kdy pečuji a jsem nezastupitelný v té péči, tak mě to hodně vyčerpává, ale pokud si ten čas na sebe neudělám, mohu se dostat opravdu po nějaké době do stavu totálního vyčerpání a pak už bych se starat nemohl. Takže tam jsme od toho, abychom je podporovali v tom, ve chvíli, kdy si odlehčíte a najdete nějaké další zdroje pomoci, o to déle se možná budete moct starat do budoucna. Děkuju. Vy ale také poskytujete finanční poradenství. Přesně tak. Máme v týmu finanční poradkyni, která může pomoci rodinám s určitou optimalizací příjmu. Bereme, že spoustu, pokud se jedná o děti starající se o své rodiče, tak dost často dochází k tomu, že ty děti, ty pečující, musí třeba opustit zaměstnání nebo nějakým způsobem se nechat zaměstnat pouze na částečný úvazek, přicházejí o určitý zdroj svých příjmů. Pokud jsou to stárnoucí manželé, kdy vlastně je potřeba zafinancovat tu péči, dojíždět k lékařům, což dost často si tyto lidé berou taxíka, zjišťují vlastně, že jako finančně se dostávají do takových jako... Propastí. Propastí, děkuju. Tak tam máme finanční poradkyni, která vlastně pomáhá třeba v rodinách optimalizovat příjmy. Případně pomáhá komunikovat s bankami a co je její profesní specializace, jsou exekuce a oddlužení, což dost často vlastně se hrozí tady. To riziko toho, že se vlastně rodina dostane kvůli tomu, že investuje hodně prostředků do té péče o blízkého, tak se může dostat až do této situace. Děkuju za vysvětlení. Vy ale budete slavit rok za chvilku, za pár týdnů. 17. prosince máte také setkání pečujících. O co se jedná, to si povíme ve třetím vstupu. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představuje Centrum neformální péče a se mnou ve studiu sedí paní magistra Martina Bezoušková. Tak s námi poslouchejte dál. Neziskovky. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si povídáme o Centrum neformální péče a se mnou ve studiu sedí paní magistra Martina Bezoušková. Hezký večer. Dobrý večer. Zapomněla jsem na ten titul paní magistra Martina Bezoušková. Pojďme si popovídat teďka o tom, kolik lidí vám už vlastně centrem prošlo za tu dobu, co fungujete. My fungujeme od ledna letošního roku a k současnému dni nás navštívilo přibližně 170 pečujících. Takže jste pomohli 170 rodinám. Dá se to tak říct. To je hezké číslo za pár měsíců práce. Ono je vidět, že pokud vlastně ty rodiny zjistí, že nějaká taková služba je a u nás dost často vlastně to zjistí tím, že začnou využívat například pečovatelskou službu Ústavu sociálních služeb, tak vlastně seberou odvahu se na nás obrátit a využijou některou z těch našich služeb. Děkuju. Kde sídlíte? Kam za váma může posluchač vyrazit, kdyby vás chtěl
Tak pečující nás najdou na adrese Podolská 31 na Praze 4 v Podolí v Ústavu sociálních služeb. Důležité je zmínit, že všechny služby, které poskytujete, jsou zdarma, je to tak? Je to tak. Takže to nebude nic stát. Přesně tak. Kdokoliv nás navštíví v Ústavu sociálních služeb pod centrem neformální péče, tak my mu to poradenství a ten náš tým s ním bude spolupracovat bezplatně. Samozřejmě pokud využije některých formálních služeb Ústavu sociálních služeb, pak už jsou spoplatněné dle běžných tarifů. Vy ale teďka 17. prosince budete mít setkání pečujících. O co se jedná? My jsme v centru připravili zejména pro naše pečující, kteří už centrum nějakým způsobem navštívili, využívají některých služeb, takové setkání, při kterém to, co vlastně nejvíc chceme, vlastně opět se potkat, nabídnout právě ten čas, ten dobře strávený čas. V takovém klidu máme tam připravené zdobení perníčků pro pečující a to tím hlavním cílem je asi v tom předvánočním čase vlastně znovu jako nasát to, že na tu péči nemusíme být sami. Že tady vlastně může být někdo, s kým to můžeme sdílet, kdo nám pomůže. Což je takové asi to nejdůležitější, co vlastně vnímáme v centru neformální péče, ale zároveň i v Ústavu sociálních služeb. A co bych možná i takhle vzkázala ostatním, jako abychom nebyli na tu péči sami. Co plánujete s centrem? Tak centrum je do konce roku 2020 podporováno z Evropské unie, ale zároveň je součástí ústavu, i se tak vnímáme a jsme jednou ze služeb, Ústavu sociálních služeb. A vzhledem k tomu i k počtu tedy pečujících, kteří už se na nás obracejí a k tomu, že je vidět, že ta služba má význam, má smysl, tak se budeme snažit do budoucna, abychom i po tomto datu, kdy už vlastně nebudeme podporováni, nebudeme spíš finančně ten zdroj nebudeme mít v Evropské unii, abychom zůstali vlastně službou příspěvkové organizace Ústavu sociálních služeb. Já vám budu držet palce, aby se vám to povedlo. Moje poslední otázka, protože máme poslední minutu. Ptám se každého svého hosta něco, na co jsem se nezeptala a co byste chtěla, aby dneska večer zaznělo? Co bych chtěla asi, aby zaznělo, aby se pečující nebáli využívat těch podpůrných služeb a aby se nebáli nebýt na tu péči sami. Děkuju, že jste přijala pozvání do dnešního dílu pořadu Neziskovky. Doufám, že se tady neslyšíme a nevidíme naposledy. Přeju vám hodně štěstí v tom, co děláte. Ať jste dál tak skvělí a úspěšní a jen tak dál a hodně štěstí. Děkuji a naslyšenou. Milí posluchači, vy se příští týden dozvíte, co je nehormonální antikoncepce a jestli je opravdu účinná a v čem je lepší než ta klasická. Příští týden 2. prosince opět ve 20 hodin v pořadu Neziskovky. A pokud nás chcete sledovat, tak si nás nezapomeňte přidat do skupiny Neziskovky, podejte si žádost, já vám ji odkliknu a můžete sledovat to nejnovější, co se děje v neziskovém sektoru. Teď už ale krásnou dobrou noc. Neziskovky.